V Josefově se opět děvčata chystají na smrtnicu. A protože opakování je matka moudrosti, tak si zopakujeme, že josefovská smrtnica je zařazena do seznamu nemateriálních statků tradičně lidové kultury Jihomoravského kraje. V Josefově se také dodržuje obřadní pochůzka, důležitá pro zachování jihomoravských tradic. V letošním roce josefovská smrtka zažila renovaci. Protože my jsme zjistili, že vlastně mašle na této smrtce už jsou hodně staré a takové prostě jako aj polámané a už vyprané a od toho větru a od toho deště, jako jak to bývá za ty roky, tak jsem dala výzvu trošičku na Facebook, kdo by nám daroval mašle třeba jako od krojů, kdo už v kroji nechodí, tak některé maminky si by se nám přihlásily. No a vlastně se mě přihlásila, tenkrát to už jsem vám, jako už jsme to měli v některé ty reportáže, moja spolužačka Aneška Salajková, a že má, že si můžu dojet. Takže máme většinu, to jsou od ní jako ty krásné takové, myslím tak pomaly 10 kusů nám jich darovala, jako na toto. A kdy jste tady tu smrtku obnovovali, nebo kdy jste ji renovovali? Dávali jsme nové mašle 3. března v nedělu odpoledne. Které tam byly jako třeba ty starší, tak to jsem oprala. Nové jsme tady s děvčatama, jako s maminkama stárek a podstárek, jsme to dali trošičku dohromady podle návodu, jak to tam bylo na těch předchozích, které jsem jako natočila, aby jsme viděli, jak tam máme vlastně uvazovat i ty mašle a to všechno. A potom tady mám jednu takovou, jsem nechala, jednu takovou raritu. Když to trošičku, Peti, natočíš, tak tady máme nejstarší vlastně jako mašly, hned to najdu, jestli to najdu. Kde to máme? Ano, tady tuto, tu jsem tam teda nechala. Ona už je sice taková strašně jemňulinká, jo? Ale má tady zajímavé ještě zlaté zdobení, které už se roky rokoucí nedělá. A tak mě to bylo líto vyhodit, ona je sice poškozená, ale jako, ať tam máme něco také trošičku takého starého. A dali jsme tam taky jako pro další generace. Myslím si, napsala jsem, že kdo budou stárky, kdo to opravoval a v kolkém roku. Jako jsem to zafoliovala a strčili jsme to dovnitřku. Třeba až zase za těch nějakých třeba těch 30 roků nebo tak nějak, až se to bude obnovovat, tak jak to pomalu obnovujeme teď my, tak třeba si budou říkat, kdo to tenkrát dělal, kdo to tenkrát chystal. Jo. Takže jsme to tam vložili, takže uvidíme. Obnova smrtky se tedy povedla a nic nebrání tomu, aby se děvčata vydala na obchůzku po dědině. Smrtku nesly stárky Barbora Blahová a Gabriela Benešová. My první chodíme po Josefově a sbíráme od lidí různé suroviny, například třeba sádlo, sůl, můky, a pak vlastně všichni jdeme, jako všechny děvčata, co chodili v kroji, tak jdeme na oběd. A pak po obědě vlastně chodíme ze smrtku a pak s ní jdeme hodit do vody. Loučíme se zimou a přivítáváme jaro. Obchůzka, při níž se zpívá písnička Smrtná neděla, kde sklíč poděla a děvčata sbírají do košíku různé domácí suroviny, má v Josefově ještě další význam. Chodí se opravdu po celé dědině a zvoní se na všechny, nebo jak to probíhá? Chodí se na všechny, zvoní se všady. Jako prostě lidi už to tady znají, vybírají sádlo, potom vybírají mouku, hladkou polohrubou a ty vajíčka teda, sůl. A vlastně to je všechno. Co se s tím pak dělá? No tak jako něco se spotřebuje, něco se prodá, a většinou ale se to rozdá, že to dáváme na charitu. Tak a máte vybranou už charitu, kam to dáte? Bere to charita Hodonín. Petka Petrášová jako vždycky to si pro to dojede prostě jako. A... Takže je to vlastně potom celé pro dobrou věc? Je to všechno pro dobrou věc. Spíše jsme to dávali, jako sestřičkám jsme to vozili do klášterů, ale teď už teda jako ne, ale bere si to jako na, třeba pro ty maminky, které jsou v nouzi, jo, takže se jim to jako dává. Všechno se to prostě jako odveze a potom akorát doveze prázdné nádoby. Už i v Josefově je jaro v dědině, všechno kvete a voní, tak hlavně, ať nepřijde mráz. Smrtná neděla, kde sklíč poděla, děla země děla svatému Jiří. Svatý Jiří pole odmykal, aby tráva rostla, tráva zelená, vyjala modrá, všeli jaké kvítí návěneček vidí kvítkem propletá. I vy voziče, šírujte biče, koně zapřahajte voze, obracajte pro pány, jeďte. Když páni jeli, lidé hleděli,